Vážené dámy a pánové, tak hnutí SPD podporuje, jak známo, živnostníky a malé a střední podnikatele. My jsme od začátku říkali, že místo zavádění EET pro malé a střední podnikatele a živnostníky je dobré zavést takzvanou paušální daň po vzoru Německa. To znamená, stát má své daně jisté, protože daně se platit mají, takže stát má své daně jisté. Zároveň nestoupá byrokracie na straně živnostníků a malých podnikatelů a ona nestoupá ta byrokracie ani na straně státu, protože nejsou potřeba další síly na straně úřadů. No a teď tady vláda navrhuje odložení EET do konce roku pro všechny vlny. A mě v této souvislosti zaujalo vyjádření pana premiéra Babiše, který na to řekl, na ten jejich vládní návrh, že se vlastně nic nestane. Tak já to samozřejmě čtu i v souvislosti s tím tak, že v podstatě ten daňový výběr, který měl být avizovaný z EET, v podstatě se ta čísla nepotvrzují. Ale to víme, ty údaje jsou známé. A já bych chtěl znova tedy apelovat na vládu a na paní ministryni financí Schillerovou, a my jsme o tom spolu mluvili už tak před rokem a půl, to odhaduju, aby skutečně ministerstvo financí zpracovalo tu paušální daň dle oboru činnosti a obratu. Tak to navrhuje SPD, dle oboru činnosti a obratu. A paní ministryně mi tenkrát řekla, když jsme se o tom bavili, že ví, že to takto funguje na západ od nás, ale že to bude trvat cca 2 roky, protože je to potřeba přesně zpracovat podle toho oboru činnosti, potažmo obratu. No já jsem tenkrát říkal před tím rokem a půl paní ministryni Schillerové, no a teď přeci jsou ty více než 2 roky do konce volebního období, teď by to šlo přeci udělat. Ale paní ministryně a vláda do toho chuť neměla. No, my jsme slyšeli tady před pár měsíci, že paní ministryně to oprášila, tu myšlenku SPD a ten náš návrh, a říkala, že by snad nějakou paušální daň zaváděla. No, tak máme už do voleb, do poslanecké sněmovny nám zbývá rok a pár měsíců, takže v podstatě jsme se dostali do situace, kdy mám dojem, že zase sliby chyby, bohužel tyto sliby a diskuze naplněny nebudou. A opět tedy živnostníci a malí podnikatelé a střední jsou zdíráni z kůže, aniž by to bylo zapotřebí, protože znova říkám, SPD říká, daně se platit mají a musí, protože jinak nebudeme mít na zdravotnictví, na školství, na policii, na hasiče, na infrastrukturu a podobně. Ale ta paušální daň, ta je tím řešením. Když si jdete třeba v Německu, jdete si do stánku s pivem, třeba jestli někdo jezdí do bývalého východního Německa, tak občas, tak si tam koupíte pivo, já jsem to mnohokrát absolvoval a žádnou účtenku vám pochopitelně z EET nevydávají, protože ani EET nemají, píšou si to na papírek a normálně zaplatíte, protože mají právě paušální daň. Jo, takže vláda si vzala příklad v ekonomicky krachujícím Chorvatsku, ale my v SPD si bereme příklad v Německu, tak to je asi tak ten rozdíl. A teďka vlastně, znova zopakuji, pan premiér Babiš nám řekne na odklad EET do konce roku, že se vlastně nic neděje. No tak, aby se taky něco dělo z hlediska daňového výběru, když to v podstatě ani nefunguje. Navíc jsou totiž na straně těch podnikatelů, a zase bych byl nerad, aby tady padaly čísla, vybrali jsme tolik a tolik, protože ty čísla nezohledňují ten fakt, že na straně podnikatelů byly ty více výdaje s tím pořízením a to přesně účelově, když slyším ty obhájce, tak toto číslo do toho nezapočítávají. Takže ono, když to započítáme vzájemně, tak ono ty čísla jsou ještě dokonce horší mnohem, než je avizováno. Takže já jsem chtěl říci, že my tady, a k tomu se ještě vyjádří taky náš poslanec Jan Hrnčíř, my navrhujeme odložení toho EET pozměňovacím návrhem až do 30.6. příštího roku, protože vyjádření pana premiéra plně potvrdilo, že to není vůbec, že v podstatě je to jedno, říkal, že to nic neznamená. No tak proč tedy dělat vlastně věci, které nic neznamenají a které jsou vlastně jedno, to už jsem samo o sebe nepochopil. Ale takže to je náš názor na tohleto a my říkáme, pojďme opravdu zjednodušit
ten přístup k tomu podnikání, k tomu živnostenskému podnikání, protože živnostníci jsou jednou z páteří ekonomiky v každé světové vyspělé ekonomice. A v České republice ty živnostníky vláda opravdu, řekl bych, až týrá byrokraticky, v podstatě odrazuje je vším možným od podnikání, přitom ty živnostníci chtějí jedinou věc. A já jsem taky živnostník mimochodem, takže bych tady se měl přihlásit ke střetu zájmu, k těmu se hlásím. Já jsem ale hrdým živnostníkem od roku 1994 a podnikám na živnostenský list dodnes na své jméno. Takže jediné, co my jsme vždycky chtěli, my živnostníci, je, aby nás stát nechal jenom pracovat s minimální byrokracií, protože my od státu taky nic nechceme. My nechceme žádné subvence, my nechceme nějakou pomoc speciální. My jenom chceme, ať nás stát nechá pracovat, protože se chceme živit sami. Nikoho nezatěžujeme. No a to prostě ta vláda, ty dosavadní vlády, včetně té současné vlády Hnutí ANO, ČSSD a KSČM nechápou. Nechápou, protože mně připadá, že když jsou ve vedení státu, a teďka nechci, aby to někdo bral osobně, vůbec to není mířený teďka na paní ministryni, co řeknu, ale když stát řídí úředníci, nebo lidé, kteří celý život v podstatě, nebo dlouhodobě pracují pouze v úřednických profesích nebo ve státní správě, a musím říct, že těch členů vlády je takových víc, a není to nic špatného, někdo je úředník, já neříkám, že je to nějaký horší zaměstnání, ale jednoznačně chybí ten náhled nás, kteří jsme zvyklí celý život se živit vlastníma rukama, a bez nějakých státních příjmů, tak prostě my ten náhled máme jiný, tu zkušenost. Jo? Takže my nemáme ten náhled takový, aby se za každou cenu nám prostě měli jsme potřebu obhajovat svoji práci tím, že dáváme pracujícím lidem v soukromém sektoru pořád nějaká nová nařízení a příkazy a tím si vlastně jakoby obhajujeme svoji práci a svoji existenci. Ale my jsme naopak na té opačné straně barikády a my chceme, aby nám ten stát házel co nejméně klacky pod nohy, aby jsme přehledně, jasně, jednoduše zaplatili daně, protože daně se platit mají, to zdůrazňuji, protože aby ten stát fungoval ty služby. Ale prostě my nechceme už žádnou další buzeraci, ani žádný další obtěžování, žádný další složitý vyplňování. Takže já znova říkám a rád bych se paní ministryně na závěr zeptal, jestli skutečně hodlá naplnit ten slib zavedení paušální daně, ale nejenom, jak to tady bylo řečeno, do 500 000 nebo do 600 tisíc, že jo, nebo do 600 tisíc korun, jo, to už jsme tady prohlasovali, jo, nějaké, že to může jít bez EET a jsou tam nějaké další podmínky. Ale zdali skutečně bychom mohli, paní ministrině, oprášit ten nápad, který tady SPD dlouhodobě prosazuje, na zavedení paušální daně pro živnostníky dle oboru činnosti a obratu, tak jak to funguje například v Německu. Mě by to skutečně zajímalo, vy sama jste o tom, paní ministrině, hovořila před pár měsíci, ale nějak to uslo a takže opravdu by mě to zajímalo a rád bych od vás měl tu odpověď, protože zjednodušit živnostenské podnikání tak, aby lidé měli chuť se sebe zaměstnat. Víte, proč o tom tady tak dlouze mluvím? Protože dnes právě kvůli tomu stavu nouze a kvůli těm propadům příjmům se řada lidí ocitne bez práce a už se ocitá bez práce. A stát musí lidi motivovat k tomu, aby se sebe zaměstnali. Stát prostě musí motivovat občany, aby si tu práci byli ochotní nacházet sami, aby měli chuť se sebe zaměstnat a neskončili na pracáku jenom z toho, že se jim nechce zahájit nějaké živnostenské podnikání, protože je to moc složité a že je to odrazuje. A bohužel to je současný stav. Jo, takže taky by mě zajímalo od paní ministryně, ještě druhá otázka, jakým způsobem, byť to není váš obor, je to na pana ministra Havlíčka, ale tak jste místo předsedkyní vlády, jakým způsobem chcete motivovat tedy občany dneska, aby se sebe zaměstnali, když se zvyšuje nezaměstnanost? Bude se zvyšovat nezaměstnanost. Celá logicky. Jo, to by mě zajímalo, jestli to necháte tak, jako je to teda teďka. Jo, to zná byrokracie, problémy, v podstatě to odrazuje. Lidi, protože ne všichni jsou prostě matematici a ne všichni jsou schopní vyplňovat všechno možné, ale mají chuť podnikat a mají chuť něco vytvářet a mají chuť se živit. Takže jakým způsobem teďka, protože to by mělo být jedno ze zásadních vládních opatření, zjednodušit lidem přístup k sebezaměstnání. Jo, když si někdo něco vymyslí, tak já se budu živit sám, protože prostě jsem byl propuštěn ze zaměstnání, tak jakým způsobem to stát nastaví tak, aby ty lidi mohli prostě se takhle sebezaměstnat, což by byl velký přínos pro stát. A opravdu musím, je to velká výtka vůči vládě, že skutečně dlouhodobě prezekuje z mého pohledu
v uvozovkách, nebo v neuvozovkách perzekvuje živnostníky a ty malé střední podnikatele, místo abychom se snažili je podporovat. Protože, jak sama víte, tak my jsme v České republice ve zvláštním stavu, že průměrný plat ve státní správě, podle těch informací, je vyšší než průměrný plat v soukromé sféře. Což pochopitelně nedává logiku. Protože ti, co jsou v podstatě živeni z daní těch lidí v soukromém sektoru, tak mají vyšší průměrný plat než ti, kteří je živí. A to si myslím, že je taky tedy velmi napováženou a je to dlouhodobě neudržitelný stav. Děkuju za pozornost.